Ahoj lidi, zdravím vás po dlouhé době u dalšího videa. Tentokrát, jak můžete vidět, bude to z Happy Wheels. A já vás vůbec nebudu zdržovat povídáním a hned si vyberu nějakou mapu. To jsem nechtěl, jsem to tyhle levely. A podle ratingu. Tak. Dimensions. Vypadá to zajímavě. Už podle názvu. A sluníčko. Sluníčko, sluníčko, popojdi maličko. Jaj, co to je? Trapas. Čekat, co tady bylo za nápis? Darkness. Hop. What? Hej, to jsem nechtěl, bože. Ne. Tak to musím projet. Ale taky. A co pak je? Collect two of them to fight the boss. Tak jo, musíme se sebrat dvě tyhle kravinky. Stay there. Hej, tak to je dobrá pastička. Go back. Jedna tuna. OK. Tak to si dáme znova. Darkness. Oh god. Dobrý, zatím je to easy. Tak. Zatím je to moc easy. Boom. Oh, go back, ne. Hej, tak to ne. Tohle mapu musím dojet. Ať se děje, co se děje. Já to zvládl. Tak. Stopnout si do zeleného obdelníčku. Rask. Go back. Takže další pokus. Darkness. Jo, to je trapný. Tohle byl nějaký zombík, to měla být asi nějaká lekačka. Jau. Au. On mi sebral helmu. No, nevadí. Můžeme být rádi, že máme svůj život. 3, 2, 1. Boom. Teď to napíše go back. Jo. How to beat the boss, touch his body without touching his... Attacking moving leg, you will die if you touch it. What? Jak se ho dotknul jeho těla, aniž bych se dotknul jeho noh, které na mě útočí? Jau! Aha, už tomu asi rozumím. Takže poslední pokus. Ne. Tak trošku bolelo. Tady je ten trapný zombík. To vyskočíme a jedeme dál. Bum. Tak radši počkáme. Kapička. A teď rychle si stopnu do toho obdélníčku. 3, 2, 1. Hele. Oh. To je tak, když si někdo hraje. Au. Mě kousnul. No, co to bylo? Jeď. Kapička.
Stay here. I'm standing here. Go back. Jo, já to dal. No tak to bylo dobrý. Easy. Punch him in the face. OK. I will punch him in the face. Victory! No tak tohle byl docela těžký level, protože jsem ho dělal strašně dlouho. 6 minut mi to tady ukazuje, no, tak to by tak nějak odpovídalo. Necht der Untoten Pokoj break glass. Dáme si ten druhý pořadí. Sorry, there was problem loading the level. Tak si dáme ten třetí. Pogo. Já i tohle nemám rád. Tohle chlápka s tím obsadlem. Já se vždycky neumím odrazit. No. Teď se odrážíš úplně krásně, tak skákej. Lítej. No. No, takhle se na to musí, skákej. O bože, no tak. No, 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 leď, leď, leď! To je blbec, on nelítá. Ah, impossible. Chválně, jestli přeskočíme tu impossible obtížnost. Ne, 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 jo! A teď přeskočíme tu pro a budeme profici. Jo, jo, jo. Oh. Legend? To je easy. To jenom udělám takhle. Tak ne. No. Strašně sebou kroutíš, chlapče. Už jsem tam skoro byl. A ah, jo, jsem tam. A skoro jsem překonal i mástra. Oh, tak tohle bylo epický. A teď se jenom takhle dobrejkujeme do cíle. Breakdance. Co to bylo? Aha. Ah. Já to sklo rozbil a přežil jsem. A kolo nějak nejezdí. Hop. A tada. Další level. Tady si můžeme dokonce vybrat. Tak, já beru tady svého oblíbeného muže na Segway. Good luck, you will need it. Easy, better, good. Pojď dolů, pojď. Pojď dolů z těch mečů a hezky spadni dolů. Tak. Pojď, ještě kousek. Nechci funkci jedním prstem. Jsem zvážil pětkrát za sebou rychle shift a ono mi to nabízelo funkci jedním prstem. Počkat, jak to? Good luck, you will need it. Nope, easy, better. Tak teď jsme se dostali na zelenou.
Nesmíme to moc rozjíždět. Takhle stačí. Noob, easy, better. Good. A ta žlutá byla co? What the něco. Musíme to rozjet trošku víc. Ano, třeba takhle. Noob, easy, better, good. A skoro jsme se dostali do červený. Tak. Noob, easy, better, good, what the... Pro. No a ten level... Radši nebudu dát hrát. Subhoppers? Nebo tak nějak se to čte, co to je. This level isn't too hard, well at least for me, but just better hope you know what to do. I still do left and right keys to balance yourself. Co je? Ah. Hej, to je dobrý tohleto. Jo, yeah. Já lítám. Yeah. Tak, to bylo rychlý. Jedem. Jo. Oh. Jak je to dlouhý? Ne. I believe I can fly. A jsme asi na začátku. Teď se mu sice nic nestalo, ale i tak spadnul, takže to asi nebylo dobrý. Já nevím, k čemu tady ty barevné bytosti jsou. Ah! Spadl do hlubin neprobádaných částí vesmíru. Ah! Ah! Oh God! No, tady už začíná zelenat, to už... Vypadalo dobře. Jo. Ručko, pojď se mnou. A zbyl ze mě jenom trakturek. Jej! Nás to hodilo asi na začátek. A bože! Tak tenhle level docela impossible. Ta krev vypadá jako chipsy, jako krevety. A on pořád žije? Teď mu to sekalo hlavu, on pořád žije? Tak tohle už přežil. Letíme! Letíme! Ne! Jsem tak daleko! Oh bože! Víc jsem byl tak daleko! Všechno je o správném rozjezdu. Ano, přesně takhle. Rozjet, skočit. Tamhle je cíl! Já ten level prostě dohraju. Jo. Tak jo. Toť asi vše.
Já vím, že tohle video je poněkud kratší, no, ale tak pro začátek. A já se s vámi tady loučím a budu se na vás těšit u dalšího videa, takže zatím se mějte.